Čau. Takže dneska bych vám chtěl ukázat, že i 3 týdny před fyzikama se dá trénovat poměrně těžce. Nemusíte trénovat těžce, jenom když jste powerlifter nebo třeba zvedavěči váhy, když jste bodybuilder. Dřepy, mrtvý tahy i bench pressy musíte dělat, když chcete jít na soutěž fyziku. Opravdu. Takže vlastně jsou to jenom první cviky z prvního, druhého a třetího dne, čili dřep, bench a mrtvola. Všechny tyhle cviky útočí na většinu svalů ve vašem těle, takže produkují velké množství růstového hormonu, stresu a všeho růstu, takže se to určitě vyplatí zařadit do vašich tréninků. Začínám po rozcvičce, kdy se pořádně zahřeju 2 lehčíma sériema bez záží se závažím toho samého pohybu, nebo třeba se rozhýbat úplně nějakým jiným cvikem. Prostě jen to, co jdu dělat, dám si 2 skoro bez přestávky, 20-30 opakování, abych zahřál. A potom vždycky přijde 5 těžkých sérií, kde okolo 90% svého maxima se snažím zvedat 3 až 4 opakování a samozřejmě trénink od tréninku v dietě, v nedietě se lepšit. Zatím to docela jde, uvidíme, jak to půjde dál. Máme tady třeba bench, už jsem si dal 2 série na rozehřátí. Bench je moje největší slabina, na to vůbec neumím zvedat kila, nevím prostě v čem je problém, i když moje kozičky jsou docela v pohodě, si myslím, tak prostě kila na bench ze mě asi nikdy nevypadnou. Takže kdybyste někdo náhodou měl dobrou radu, nebo viděli jste, co dělám úplně vyloženě špatně, tak jsem jedno velký ucho a nechám si rád poradit. Máme tu dřepy, 2 série opět za mnou, jdeme těžce, dřepy miluju. Mám rád pásek, protože záda v tomhle tréninku moc nestíhají, takže já sami vidíte, že mý bradla nejsou taky nejlepší. Musím se proto dosvohnout, i když jsem se je trochu podnastavil. Pořád prostě záda nestíhají, takže se snažím být rovně. Každopádně dávám do toho vše a dřepy jsou jeden z mých nejoblíbenějších cviků poslední dobou. Protože to trhá mozek!
No a teď je na řadě mrtvola. Mrtvolu mám hodně rád. Mrtvola ta vás roztříská úplně na šlubku. Můžete vidět, že ji mám jakoby podzdvihnutou, nebo jak to mám říct, vyvýšenou, nepokládám ji až úplně na zem, asi o 5 cm. Nevím, jestli to je tím, že máme malý kotouče, ale každopádně, když bych to dával až na zem, přijde mi, že u těch těžších vaš, což je teďka vlastně pořád, se hrozně předkláním, nebo jakoby prohejbám už špatně. A to nechci dělat, takže radši si to předvím o těch 5 cm nebo kolik, ani sám nevím. A dám do toho všechno se zároveň proplejma zádama, což mrtvoly by mělo být skoro nejdůležitější. Nechcem se rozsekat, že jo. Za pár dní musím jít cvičit znova. No, takhle to máte. Takže ještě jednou bych chtěl zopakovat, i na fyziky byste měli trénovat pořádně a vymačkat ze sebe všechno, co ve vás je. Ale přesto má každý svůj vlastní vychytaný návod, jak být like a superhuman.